Ahoj všichni, tak vítejte. Dneska si spolu uvaříme, jak už víte. Tak dneska si uděláme špagety, protože jsem na ně dostala strašnou chuť a už jsem je dlouho nedělala, s bolonskou omáčkou. Je to tež takové dost rychlé a já miluju takové ty rychlé jídla, takže se do toho pustíme a nejdříve si uvaříme špagety, uvaříme si vodu. Až bude voda vřít, tak si tam hodíme špagety a mezi tím si připravíme to maso. Takže, půjdeme na to. Tak, tady se nám voda vaří na špagety a tady už mám rozehřetý olej, do kterého si přidám cibulku a česnek. Mezitím se nám už vaří voda a přidáme si tady ty špagetky. Špagety si rozlomím na půlky, já nemám tak ráda takové dlouhé, tak si je vždycky rozložím na půlky. Rozlomím, nerozložím, rozlomím na půlky a dáme vařit. Kdo nechce, samozřejmě lamat si je nemusí a může si je dát celé, tak dlouhé, ale to záleží na každém. A necháme uvařit do měka. Vodu jsem si samozřejmě osolila, aby se nám špagety uvařily ve slané vodě. No, necháme cibulku s česnekem trošičku orestovat. Cibulka je hotová, osmahnutá a teď si tu přidám maso. Maso jsem si nakrájela na kostky. A přidám si rajčata. Budeme stále míchat a se nám opeče maso a rajčatka se nám trošičku rozvaří. Tak maso už máme bílé. Vidět, že rajčatka už jsou taky trochu rozvařené, takže teď si přilejeme bílé víno. Mám tady Tokaj. Tak si tam nalejeme bílé víno. Trochu si to osolíme. Přidáme trochu cukru. A přidáme bolonskou omáčku. Přikryjeme a na mírném ohni necháme vařit do měka.
Omáčka se nám vaří na mírném ohni a teď si to trošičku popepříme. A přidáme si sušenou nať, je petržel, celer. Pokud máte čerstvou, můžete si nasekat čerstvou. Já čerstvý nemám, tak si dám sušenou. Je tam celer, je tam petržel a je tam magý neboli libeček. Tak. Mám tam nasušené vlastně tři bylinky a to je celer, petržel a libeček. Takže vám to ty chutě teď trošku pro voní, pro chutí a za chvíli můžeme podávat. Necháme to ještě povařit. Máme to hotové a teď tu omáčku smícháme tady s těma špagetama. Pořádně promícháme. Naberu si taky trošičku té omáčky. Že vesměs se vám povede vytáhnout jen ty špagety. Posypeme sýrem. Můžete pohostit. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte komentáře, na všechno budu odpovídat a už se zase na vás těším, co si pro vás připravím příště. Tak se mějte zatím hezky, ahoj!